Hra Ishido The Way of the Stones je hra na Lynx, kterou neznám, teďka si ji zahraju, ale je zajímavý, že na Rotaxmome.cz mám rekord a nahrál jsem 22 bodů a vůbec si to nepamatuju. A doteď jsem si myslel, že to bude nějaká mlátička, respektive spíš bojovka a těch málo bodů tomu nasvědčuje, ale takovou hru bych přece dobrovolně sám od sebe nehrál. Tak kde se tam vzal ten můj rekord? No uvidíme, vyzkoušíme, zjistíme, co to je. Nebude to nějaká logická, s nějakýma herníma kamenama. To by dávalo smysl, že jsem to třeba spustil. Můžu pauznout. No tak se podíváme na intro. Zatím je tady pěkný ohňostroj. Titulky zatím nudný teda a nakonec to plácne titulní obrázek, ne? A nic jiného tady nebude za intro. No, asi to brzo přeskočím. Grafiku dělali dva lidi. Design, jeden člověk. Tak teď už tam musí něco být. Aha, už vím, co to je. Logická hra. A já tady mám kurzor. A můžu tady... Co je Oracle? Dáme si tady nastavení hry. Nějaká stará hra a moderní hra. Čas 10 sekund, jo, což je. Hráči. Já to můžu dát pro dva počítače, jo. Já si chci hrát sám. A co tady těch 10 sekund? Takže asi se nedá ani zapnout. To asi, když se to hraje pro víc, musím zjistit. On to nejde dát pro víc, jak to? Tady dva. Dva počítači. No tak to nevím teda, proč je to šedivý. Ta šipka se mi rozjíždí, což mě trošku ničí moji zaměřovací schopnost. A ještě se to rozjíždí do každého směru zvlášť, takže já když jsem rozjetý takhle šikmo a chci jet nahoru, tak ten směr nahoru není rozjetý. Ten se rozjíždí zase znova, takže se s tím nedá nikam trefit pořádně. Takže dáme si tohle, podíváme se na Oracle. Já jsem muž nebo žena, Oracle zapnuto nebo vypnuto. To bude nějaká nápověda asi, to si necháme vypnuto. A nebo dobře, jak se to zapnulo, je to bohatší. Potom solitér, to netuším. Aha, to je volba hry. Kooperativní hra pro dva. Výzva, turnaj, solitér. Takže když si tady navolím kooperativ, tak tady už to půjde. Aha. A já můžu dát dva počítače a budu se dívat, jak oni hrajou. Zajímavý. A tohle furt tady nefunguje. Tohle bude si volba k něčemu jinému. Ale to musím okamžitě zjistit. Challenge. Teď. Jo, takže já mám 10 sekund na to, abych našel tah asi. A pak prohraju. Turnaj. No to se mi docela líbí. Proč je tady solitér? No, zkusíme to. A tady jsou ty kameny, jakou budou mít grafiku. Já si to můžu změnit. Tohle je asi přehlednější, ale takový hnusnější. Jsou tady tři možnosti. Tohleto. Tohleto. Tak já nevím. No, dám tam tohle. Takže můžu to odstartovat. Oracle je zapnutý. Myslí si otázku pro orákla a zapamatuj si a napiš si to, což je. No a tohle se hraje tak, není to nějaký čas teďka. Jak se to hraje? Já mám tamhle vpravo nahoře, mám to, co mám umístit. A umístit to můžu poblíž kamene, který má buď stejnou barvu, anebo stejný znak. A nebo je okolo nic.
Takže když tady budou takhle dva, tak já to mezi ně nemůžu položit, protože jeden nebude odpovídat pravděpodobně. Takže znak třeba pasuje sem a tamhle nahoře pasuje barva, takže já to dám sem. A strategii samozřejmě neznám k tomu, jak se to má správně dávat. Tak tady potřebuji zelený kámen anebo tenhle znak, tady zrovna oboje. Zelený kámen anebo rovná se. Já jsem to většinou zgrupoval takhle stejně. A pak už dochází místo a pak už to začíná být problém. Pak se musí začít myslet a to je čas, kdy já končím. Takže stejný znaky dávám k sobě. To je jednoduchý, umí každý. A tenhle ten motanec, sem ho nemůžu dát. Jak to, že můžu? Jo, aha, ono to vychází. Ale to je zvláštní. Protože ono je to červený. Z téhle strany. A z téhle strany je znak. Jo, ono stačí, že odpovídá jedna věc vlastně. No, dobrý. Takže to jde. Tohle sem ale nedám, protože tady ze zdola to neodpovídá. No. Sem by to šlo, protože znak je stejný, ale sem to nejde, protože barva ani znak není stejný. Aspoň jedno by muselo být stejný. Takže já to dám sem. Potom tady mám tady ten zaměřováč, ten zkusím šupnout. A já můžu přecházet takhle rychle, to je dobrý. Tohle je lepší zaměřováč. Ještě jeden. A kolik jich mám? Ještě tři, jo, jenom. Tak to se mi vejde úplně v pohodě. Ne, to není počet, já nevím. Tamhle dole je nějaká šachovnice, že by to byl počet kostek, který tam mám dát. Takže teď je zase tenhle hash. Sem ho nedám. Nebo dám. Znaky jsou, barvy jsou. No dám, no jasně. A další. Čekat, teď se budu dívat tamhle vpravo dolů. Jestli tam zmizí ta jedna kostička, až tohle to umístím. Zmizí. Takže všechny ty dole, co tam jsou ještě bílý, ty musím umístit. Jo. Tohle to sem nedám. Znak souhlasí, ale barva ne. Takže to dám sem. Sem by to šlo. Barva, znak. A nebo barva, barva. A nebo všude znak, kdyby byl. Mám takový pocit. Ještě si nejsem úplně jistý. No, tohle sem nedám. Počkat. Pokud dělám dvousměrný, aby to fachalo ve obou směrech, tak musí souhlasit jeden kámen s tvarem a druhý s barvou. Jo. Takže obě ty části musí s něčím souhlasit. A tenhle souhlasí jenom s tvarem, žlutá tady nikde není, takže to sem nejde dát. Takže to můžu dát sem, tady stačí tvar. Nebo barva. Tak motanec, půjde sem, půjde, protože červená je tady a tvar je tady. Nebo by to mohlo být obráceně, tady tvar a tady barva. Ale musí oba. Tak tohle šoupnu sem, tady máme místo, rovná se, hodím sem dolů. Zaměřováč, tenhle ten. Lepší zaměřováč, tady už asi začnu tady. Motanec, ten půjde sem. Hash, asi ho dám takhle. Tohle zase mi nevíde sem, tady mi nevychází barva. Tam to nejde. Takže já to dám sem. Rovná se. Jednoduchý zaměřovač je tady. Půjde mi sem, nepůjde, barva nevychází. Tady může být cokoliv, tak to sem dám. A uvidíme dál. Tady nevychází barva. Nejde. Tak ho dám sem. Tady barva a znak vychází. Dobrý. Rovná se dám do další řady. Normální zaměřovač. Narvu ho sem, nenarvu. Tady nemá barvu. Toho pozadí se bere ta barva. Jakou barvu má ten symbol, to je jedno. Sem to taky nedám, takže to dám sem. Tohle sem nenarvu, nemám barvu. Sem to taky nenarvu, nemám barvu, takže to narvu sem. Tady stačí jenom jedna věc z nich. Nebo počkat, to ještě vlastně nevím. Já sem dávám symboly k sobě. Já zkusím dát jenom barvu k sobě. Sem, že by
jsem vyšel symbol, ale když je barva, takže by to taky podle mě mělo jít. Jo. Je to tak, jak jsem říkal. Tak, tohleto. Tady není nikde modrá. Sakra. Začíná se to komplikovat. Takže já to dám semhle. Tak rovná se. Půjde mi to sem, nepůjde. Sem mi to půjde, tak ne, se mi to, jo, půjde znakem. Se to spáruje. Zaměřovač hezčí, ten můžu frknout sem, tohle platí pozadí i znak. Zaměřovač hezčí je sem, já ho šoupnu nahoru. Motanec, ten tady nemám žlutý pozadí, takže to zkusím dát, třeba tady je víc místa, tady bude stačit jenom jedna věc, ale oni souhlasí dokonce i obě s jedním šutrem. Tak dolů bych mohl dát tenhle, rovná se červenou potřebu, červenou tady nemám. Takže musím jenom jednou stranou ho přiložit takhle, nebo k nějaký jiný červený jsem to mohl dát. Úplně s jiným znakem. Další rovná se. Tak tady ten hash. Hash taky nikam moc nedám, takže ho dám sem. Motanec, sem to nepůjde. Potřebuju tuhle tu hnusnou barvu. Tak to dám sem, tady si to trošku zablokuju. Jsem možná neudělal úplně nejlíp. No, asi moc, o moc líp to asi nešlo. No, možná další mutanec. Zelenou potřebuju tady tady. Takže to si to asi zahnojím tamhle dole. No. Tak tohle, potřebuješ žlutou, to bych mohl nacpat sem, ne? Nebo to potřebuje i s jinýma? Nepotřebuje, prostě musím splnit ty dva aspoň. A že je tam nějaký jiný, to už mě nezajímá. Červený pozadí tady, takže sem by to mělo jít, takže to sem nejde. A tamhle to šlo. Shape or color. Vždyť barvu to má tady. Jo, to je jiný znak, ježišmarja, tak tady, sem to jde. Kosočtverec, modrá není, takže musím to takhle jenom tím symbolem. Hezký zaměřovač půjde sem, nemám žlutý pozadí, takže semhle to musím dát. Tak a tady to červený pozadí, to je jenom tady. Normální zaměřovač, červený pozadí, sem to půjde. Hezký zaměřováč, žlutý pozadí. Sem to nepůjde. Nemám pravdu, že jo. Já mám sice stejný kámen, ale já potřebuji s tím druhým mít něco společného. Ne v obě. Teď mám obě věci stejný s tímhle kamenem. Ale tady s tím nic a proto to tam nejde. Takže já to šoupnu sem. Cože? Jak? Žádný movie už nemám. Jak to? Já jsem mohl udělat několik chyb, nebo co? Co to má být? Jsem šel na výhru. Nebo já už nemám to kam dát. Ukaž kroky. Vždycky ukazuj kroky možný. Ukaž pytel s šutrama, který mi zbývají. Bych řekl, že je tohle ta volba. Když to jsou písmena, že já ani nepřečtu. Pokračovat, ano, ne. Použitím téhle nápovědy se zruším možnost asi zapsat do high score. Ano, ne. Ano, aha. No mi to ukáže, co ještě zbývá za šutry. No to mě nezajímá teďka. Mě spíš zajímá, proč mi to tady psalo. Že to nemůžu nikam dát? Tady vedle tohohle, jak tam je ten kříž takový, tak mám nulu. Nevím, co znamená ta nula. Ale zkusím teda hrát dál. Tak ono mi to řeklo, že už to nikam nedám, jo. Ale sem? Nebo to nemůžu dát ani do prázdného místa? Nemůžu, aha. No takže já už nemám kam to dát. To jsem skončil takhle rychle. Ukaž krok. No, mi neukáže, protože už to nikam nejde, no. To tady nabízí akorát konec. Odstartuj game over. Dobrý.
No jo. Ono to jinam nešlo už. No, takže znova. No. To jsem nečekal teda, že prohraju hned na prvním. Tak dobře, musím to dávat víc nějak na sebe. Takhle. Rovná se. Kosočtverec. Zaměřovač. Kosočtverec. Narvu sem, nenarvu. Takže narvu sem. Motanec. Takhle. Takže mi to píše, že nemůžu dát kámen tam, kde už něco je, jsem se jenom překliknul, se stává. A žlutá tady ještě není. Tak. Tenhle ten hash můžu dát sem. Tenhle ten hash můžu dát sem ne. Ale sem ho můžu dát. Motanec můžu dát sem. Kosoštverec žlutej není. Takže leda sem, ale pak už sem nic nenacpu. Takže já ho dám asi sem dolů. Zkusím to tentokrát rozšiřovat tímhle směrem. A zacpat ty kratší cesty. Motanec. Červený pozadí. Sem to půjde. Zaměřovač. Ten šoupnu sem, hash, ten, to bude mít horší, takže sem. Rovná se, to nemá cenu. A já jsem říkal, že to budu zacpávat nahoru, už to zase cpujám. Zaměřovač. Motanec, fialovej, no tak to bude horší. To musím dát sem, ale tím si to tady začnu komplikovat. Tohle budu rozšiřovat do stran. Tohle je hashisko. Když to dám sem, tak tam ještě něco nacpu. Tak, sem to nenacpu. Tak já tady zkusím udělat takhle tu díru. Tady není potřeba. Sem to nenacpu, takže musím pokračovat sem, nebo mohl jsem sem, ale nechci. Protože tady budu cpát tohleto. Tak zase tady máme hash, ten dáme sem. Další hash, kolik jich tam sakra mají. No, ten už nikam nenacpu. Co kdybych ho dal někam do cizího, třeba sem. Tady je modro. Tak. Jo, já vím, že to musí dvě věci souhlasit a nejenom znak zaměřovač. Ten bych mohl dát fialový. No, sem bych teda nechtěl, když tady je dost míst, sem to asi můžu dát. Tady už to nebudu zaplňovat tolik. Tohle by mělo pasovat sem. Tak, zaplnil jsem děuru. Tady bych potřeboval modrý pozadí, to tady nikde u těch motanců není. Tady je ale dost místa, dole. Nebo že bych to se přifařil někam jinam sem. Už jsem dal cizí, tak sem dám ještě tenhle. Tak, zaměřováč. No, tak ten taky nikam nedám. Že bych ho dal těm modrým. Dám ho sem. Tak, rovná se. Asi ho šoupnu nahoru. Tenhle ten zaměřovák, bohužel tady budu se tu vytvořit díru. Jenže já ho sem nedám, tady už jsou jiný znaky, aha. Takže teď to budu muset začít trošku mixovat. Těchto zaměřovačů už tady mám docela dost, tak předpokládám, že jich tam už bude málo, takže já to tady zkusím zablokovat. Motanec, no, zrovna takhle blbě barevný. Tak já to zase hodím sem. Hezký zaměřováč, ale s blbým pozadím. Mohl bych, jo, to není zaměřovač tady, no, tady jsem si to zahnojil, takže sem to navážu třeba takhle. Motanec žlutý, ale to by, sem to nepůjde. Sem bych to mohl dát. To se mi moc nechce, co když to zablokuju tady. To asi není moc chytrý, ale možná jo. Tak tady můžu znak. No, tahle ta hnusná modrá světla, hazurová, rovná se někam do červena, tady nejsou červený. Tak tady napojím to na červenou. A druhá. Modrý hash, to už tady máme. Zkusím toto. No a tohle.
Sem nedám nikam. Sakra. Nějak jsem si to tady moc rozhašil, to asi nebyl úplně nejlepší nápad. Já to budu muset někam přifařit takhle úplně trapně sem, asi jinam to asi skoro bych řekl, že jde. Je to třeba sem. No, to tam sem, ať je to trošku tady v tom chumlu, ať tady mám ještě místo, no, oni mi dají další. Zelenou mám, znak mám, takže jsem, jak to, že zelený pozadí a znak je tady. No tohle tam nepasuje, no to je pravda, no. To je blbý, sakra, já jsem si myslel, že to tam nacpu. No, s tím nesouhlasí ani pozadí, ani znak, sakra. To není dobrý. No, jsem to taky nenacpu, já to dám asi sem. Nebo sem, počkat, takhle hezky to sem nemůžu dát. Do prčic. A co tady? Tady by souhlasila ba... Ne, ono je to v obrácený. Potřebuji červený pozadí. Nic mi nevychází. Motanec a zelený pozadí. To je jenom tady. To už tady mám zacpaný. Zelený pozadí tady u motance nikde není. No. Tak zelený pozadí je potom tady. Tam to asi nechci. Ale asi to tam dám, no. Kam bych to mohl ještě dát jinak? Kde je samotný motanec, to nejde. Hledat tady dolů, tam to nechci zacpávat. A kde je zelený pozadí samotný, to tady nikde nevidím. Takže to dám sem. No a teďka začínají tady ty. Hezký zaměřovač. Sem nikam nedám. To je blbé, takže zase červený pozadí. To máme tady. A nebo tady, hele, tady je zaměřovač, takže sem to dám. Kosočtverec. Sem to už nedám. Tady není ani modrá, ani tady není modrá, takže sem to nemůžu dát. Tady taky není modrá. Tady taky ne. Takže kosočtverec sem to sem nedám. Potřebuji najít něco modrýho, což je tady dole. Takže sem taky ne. Že jediný, kam to můžu dát, je tohle. A nebo tady. A já to dám sem. Začíná přituhovat. Mám dojem, že to taky dojedu. Ale 34, já jsem se překonal. Zaměřovač. Tady s tím to nemá nic společného, takže sem to nemůžu dát. Sem. To má barvu a zaměřovač. Sem by to mělo jít. Jak to? Ježíš, to je zase jiný zaměřovač. Já nevidím rozdíl mezi dvěma zaměřovačima, to je hrozný. Zrovna jsem našel takový hezký místo, kam by to šlo. A on je to jiný symbol, se mu nedám. Tady mi překáží tenhle ten. Jsem to taky nedám, se mi překáží tenhle ten, takže znakama to dohromady nemám. Nedám. Takže já potřebuji hledat žlutou. Žlutá, to je tady. Obávám se, že to bude jediný, kam to můžu dát. Vypadá to, že jo. Ještě bych to mohl dát sem. A nebo sem. Tak, dobrý. Kosoštorec, s těma už budu mít teď taky problém. Tady to nedám. To nedám. Takže musím jet na červený pozadí. Není tady ještě někde jinde rozhozený kosoštverec? Tady. Takže sem bych to mohl dát. Ale to se mi moc nechce. A červený pozadí jenom je lepší tady. No to je ještě horší, takže já to dám radši sem asi. Teď je tenhle ten normální zaměřováč. Sem to půjde. Konečně něco dám dovnitř. Takže sem to šoupnu. Hezký zaměřováč, ten bych mohl dát sem. Dokonce bych ho mohl dát i sem. Tam je to víc schovaný. A dole... Dole bych ho dát nemohl. Takže to je stejně asi tyhle dvě možnosti tady mám. Teď
jsem si s tím hnul a nevím, jo jsem. Sem to dám. Tak tady to odpovídá dvou stěnám, takže tady to radši zacpu. Sem ještě můžu dát něco, co bude odpovídat třeba tohle jednou stranou. Takže tohle chce zelený pozadí. Jak tak koukám, tak to půjde stejně jenom sem. Zelený pozadí. To půjde sem. Hash. Nusně barevný hash. Ten zase půjde jenom sem. Nějak se mi to tady zaplňuje. Úplně se mi to nelíbí. A navíc to sem nejde. Už nemůžu udělat žádný krok. Ono to sem jde. Jak to? Já chci jako pokračovat, nechci. Pokračovat už nemůžu. Teď mi tamhle jednoduchý zaměřováč mi to dalo. 42 bodů. Jednoduchý zaměřováč. A modro. To nikam nedám. Oni mají pravdu. Oni nekecaj. Endgame dáme. No musím to aspoň jednou vyhrát, ne? Skóre 42, dáme si jinou grafiku. Tohle je hnusný. Dáme si to hnusný. Solitér, kooperativní, ne. Výzva. To je to na ten čas. No jo. Tak vyzkoušíme něco. Solitér, kooperativní nemá smysl. Že bych to hrál s počítačem, ne? Je to hrát s počítačem. Zkusíme. Dokonce z... To teda nevím, co... To jsem teda zvědavý na tohle, co to bude. Orákl je zapnutý. No, nevím, co to znamená. Furt. Takže já hraju. Co to je? Co mám? Trouhelník. To nemá pozadí, jo? Aha, on to tam šoupnul. Jak to, že to nemá pozadí? Co to má znamenat? No, uvidíme. Uvidíme, co se stane. Asi ten, kdo bude na řadě jako poslední udělá tah a druhý už ho nemůže udělat, tak skončí. Já to tady zhnojím na schvál. Co to... Jo, takhle. On to dokázal dát tam, kde jsou ze všech stran. No to je jednoduchý tady v tom, když to nemá pozadí, že jo. A dostal tamhle nějaký jedna. Vpravo pod skóre. Trůhelník. Žluťák, já to tady zacpu. Červeňák. Takhle. Plus je tady. Ještě další plus, takže jsem nemusel jezdit daleko. Koule. Semhle, divný teda tady ty, jak, ještě jak je to obtažený ten kámen, jako 3D, tak je to úplně nepřehledný. Ale nechápu teda, proč tady není to pozadí. Čtverec. Kosočtverec, koule, anebo modro. A sakra, počkat, začíná přituhovat. Čtverec. Plus, sem to nedám. Takhle. Čára. Fialová čára. Sem. Mám dojem, že bude brzo konec. Už nejsou žádný možný pohyby. A to je celý, jo. No, zajímavý. Takže tohle se mi nelíbilo. Jako hra dobrý, ale grafika byla strašná. Ale dává to vyšší skóre. Nebo to byl on?
No, jsme to byli oba dohromady. To jsme byli oba dohromady, že je to kooperativní. A když to dám tady takhle, když tady dám dva komputery, tak oni budou hrát sami, jo, nebo co? No to hraje samo. Tak kolik pak nahrajete bodů? Tamhle udělal bonus. Tady udělal bonus. Třetí bonus, 300 bodů. Zbyly jim 4 kameny. 767 bodů. To zase dobrý. Tamhle to 10, to je co? Nevím, ale podíváme se teda dál. Challenge. Já nechci tady ty hnusný kameny. Tyhle jsou lepší. Challenge, jo. Co si tady můžu navolit? Zase tohle. Co kdybych dal tady to skórování? Jo, to je skórování, jenom já si myslel, že to grafika. No, tak dáme. To bude těch 10 sekund. Ty žádný sekundy neutíkají. Ale ono je to asi... Tamhle teprve začnou asi utíkat. Nebo nezačnou. Nevím, co to má znamenat. Já to takhle zkusím naházet. Teďka nebudu myslet vůbec, protože víme, jak to dopadá. Takhle prostě náhodně to sem nahážu. Musí to tam ale samozřejmě pasovat. No, ani nebudu brát všechny stejné tvary dohromady, ani nevím, jestli to vůbec má význam. Jo, to je jiný tvar. Už ani nepoznám ty tvary. Jsem si teďka navolil jiný sice, ale i tak. Žlutý pozadí, červený pozadí, modrý, X-ko, tady nevidím, tak zelený pozadí, tady je X-ko. Tohle sem nedám, má to blbý barvy, plus, nebo zelená, zelená. Tahle barva hnusná, tohle plus, rovná se, to sem nenacpu, sem by to mohlo jít. Žlutá. Barva tady bylo rovná se někde. Xko, plusko, no to už má jiný barvy. Kosočtverec nebo fialová, takže fialová je blíž. On se to ruší i tím, já zmáčknu blbě, sakra, jsem to zrovna šlo. Zmáčknu blbě, objeví se nápis a já ho můžu odmáčknout normálně tlačítkem, ale můžu ho odmáčknout i tím, že dám do strany. Takže když se takhle objeví a já zrovna chci dávat někam to posouvat dál, tak ono to zmizí, ale já v tom okamžiku to chci ještě zmizet tlačítkem, takže to znova vyvolám. To byl ten předchozí problém. Jak se to tam furt objevovalo. Dám to sem. Červený pozadí šoupnu, nebudu přemýšlet. X-ko. Fialový, no to už... se to komplikuje, plusko, kde máme plusko. Plusko ne, nemáme, máme tady, takže něco modrýho, tohle třeba. Fialová, rychle. Zase plus. A tentokrát červený, ten půjde sem. To se mohu dát sem, sem by to šlo, sakra. No, to už bych zase ale přemýšlel. Plus, ten už ho tam nedám. Sem ho taky nedám. Sem ho taky nedám. Kam já ho dám? Někam do cizla. Jo, on má v obráceně barvy, tak sem. Takže tady to někam... Já nechci přemýšlet. Kde je něco žlutýho, tam to nedám. Takže musím to dát ke krychli. Rovná se. Ještě to někam jde dát. Něco k té azurový tady. A teď už bude brzo konec.
Má zase v obrácený barvy, to je škoda, tak bych to jinak nacpal. Tak to tady si to zablokuju, no. Plusko, zase nemá barvu, kterou potřebuju. Potřebuju tu hnusnou azurovou, to je tady, takže sem by to šlo. Do konce, původně jsem to chtěl dát sem. Aha, tak sem dám teďka tohle druhý. Takže žlutá a kosočtverec. To tady samostatně nevidím. Takže tady to můžu nacpat. No, to nemůžu vyhrát, už tam nenacpu ten zbytek. Tohle půjde sem, rovná se fialový a žlutý. Fialový pozadí. Tam mi ale neštimuje to rovná se. To ještě někam jde, jo. Potřebuji, aby seděli v obě, protože tady už nikam do prázdna samostatný šuter nedám. Tady nikde nevidím samostatný. A aby sedělo fialový a na druhé straně bylo rovná se. Rovná si tady moc není. Fialová rovná se tady. To je poslední možnost. A další, ale žlutá a rovná se. Žlutý pozadí a rovná se. Onže tady nesedí. Pozadí tady sedí. A tady jsou všude rovná se a ještě za to dostanu ten bonus, ne? Jak to? Co se jim tady nelíbí? Když dělám, jo, to je něco jiného. Když dělám do čtyřky, jsem ještě nedělal. Tak musím meč, souhlasit dvě. Dva kameny s tvarem a dva barvou. Aha, já jsem byl rád, že to takhle dám. Aspoň, že to souhlasí na symboly a na jednu barvu. Ono to sem nejde, ono je to zlejší. No, takže kam to dám? Kdybych to dal sem, tak tam to nepůjde. Tady nic s tím nesouhlasí. Potřebuji rovná se nebo barvu. Tady je barva aspoň. Tady je rovná se a tady je nic. Sem to půjde. Tady je barva a tady je rovná se. Já ještě žiju, jak to, že ještě žiju? Plus a modrá barva. To půjde sem. A teď už nežiju, no jen co jsem to řekl. No, takže to by bylo tohle. Zkusíme další mod. Turnaj. Tyhle ty se mi nějak nelíbí, to radši dám tady ty divný. Takže máme turnaj. Já jsem ještě nepřežil ani jeden level. A jak tak vypadá, tak asi nepřežiju. Tam nějak moc těch šutrů. A nebo budu muset zapnout mozek, to se mi moc nechce. Tohle dám sem. Motanec, ten je dole. Kosočtverec, ten je tady, já to vemu takhle. A když se sem něco bude pasovat, tak to tam hned šoupnu. Červený, tady není. Tak já bych potřeboval vyrobit. Jsem to nedal. Dám to sem. Rovná se. Potom motanec. Další motanec, ten sem půjde. Tak, a teď jsem to využil možná trošku líp. Tohle dám sem. Říkám, že sem. Takže tady vytvořím takový rohy a ty rohy se budu snažit zaplnit. Tak tohle bych mohl dát takhle. Nedal jsem to blbě. Ne. Nedal, ale jo, motanec, počkat. No a teďka jak vytvořím další roh, takhle. Jednoduše. Zaměřovač. Zelený. No sem to vůbec nepůjde. Asi tak. Kosočtverec. Půjde sem, nepůjde. Nemám zelenou barvu na pozadí, takže tady mám. Sem by to nemohlo jít. Já nemám zelenou, já mám modrý šutr. Tak takhle. Sem se to budu snažit zacpat. Zaměřovač. S tímhle má společného zaměřovač, ale pozadí nemám. Jsem dělal blbě, tady jsem dal dvě.
dvě stejné pozadí, kdybych tam dal jiný, tak bych měl víc šanci tam něco dát. Možná. Takže tady vyzkouším, pozadí neslučuje se, takže nemůžu do cizích, takže tady vytvářím roh. Teď by to šlo zacpat. Dobře, takže teďka jedu na čtverce. Tohle nepůjde, takže vytvořím si další roh. Kosočtverec, sem to půjde. Zaměřováč, ale ten je tady osamocený chudák. Kosočtverec. Sem to nepůjde. Tady udělám takovou past na to. No, zkusím. To asi není dobrý, protože teď budu muset všechny tři. Ty dva jsou asi lepší. Se mohu dát možná sem. No nic. Zaměřovák. Pozadí se slučuje, ale s tímhle se neslučuje nic. Takže sem to nedám. Dám to sem. A tady to už zůstane navždy prázdný, protože tam nic nenacpu. Jak to tam psali, že musím dva zaměřovače a dvě barvy, jo. Ježíš, mě zase začalo zálohování a sebralo mi to fokus, takže mi to přestalo fungovat, to ovládání. No, šlo by to. Tady bych potřeboval červený pozadí. Ne, nevím. Každopádně mám nějaký hash. Sem ho nedám. Prodloužím to tudy. Dám sem, tak si to tady zase zabedním, ale uvidíme, jak to dopadne s tím bedněním. Tady jedno pozadí souhlasí, takže sem to jde. Zaměřovák. Pozadí souhlasí, ale tady nesouhlasí pozadí, ani znak. Takže já to musím, co tady? Tady to půjde. Pozadí souhlasí a znak souhlasí. No, že by mi to začalo vycházet. Tady nesouhlasí pozadí nikde. Zelený pozadí taky nikde. No, tak už mi to nevychází. Žlutý pozadí sem. No a pak už tam doprostřed nic nedám, že jo? Dvě pozadí tam musí být obklíčený jenom dvěma barvama. A když tam dám tohle, tak už tam budou tři barvy dokola. Červená, modrá, žlutá. Počkat, červená, modrá, žlutá. Já potřebuji, aby souhlasily dvě barvy. To je třeba červená, modrá. Když bych tohle dal tam a potom jsem to chtěl něčím ucpat vevnitř a dostat za to zároveň ještě bonus, tak bych tam musel dát hash, který by souhlasil se všema. A s dvouma by musel souhlasit barvou. Což by šlo jenom, kdyby byl modrý pozadí. Takový by tam ještě měl jít. Nebo neměl. Kolik jich tam je? Jsou tam vždycky dva stejný maximálně asi. Bych řekl. Nikde tady nevidím tři úplně stejný. Takže tím bych si to zablokoval a už bych tam nic nedal. Tak já to dám sem. Motanec. Sem to půjde. Nepůjde. Ježiši, zase v obráceně ty barvy. Ten červená tady není, to je blbý. Tak já dám asi semhle. Asi jo. Další motanec. Žlutá tady není na pozadí. To je blbý. To už bych měl asi kombinovat. Sem to půjde. Tohle sem samozřejmě nepůjde. Tady je zelená. Já si to tím zabedňu, ale zkusím to. Kosočtverec sem nepůjde. Sem bych to mohl zkusit. To jsem asi pohnojil. Když sem budu chtít něco dát, bude to muset mít
by to ještě šlo, dobře. Takže zaměřováč, ale těch je tady strašně málo. No, teďka začnou chodit. Tohle sem nepůjde. Motanec, modrá na pozadí, sakra zase ne. Rovná se, těch tady taky moc není. Modrá na pozadí není, kosočtverec, fialová na pozadí a kosočtverec. Sem bych to mohl nacpat, ku podivu. Azurová na pozadí zaměřovače, to je tady. Půjde. Rovná se modrý, rovná se. Když to dám sem. Tak sem to jde. Zaměřovač azurovej, ne. Vytvořím roh. Zaměřovač. Žlutej na pozadí, ne. Teď bych to mohl sem. No jo, jenže. Já když chci udělat ten kříž. To znamená, že tohle už tady bych musel dát. Tady už to taky nepůjde, tady by musel obejít červený pozadí. A nějaký kříž. A z červeným pozadí už jsou tady dva, ale počkat, červený pozadí. No, no dokonce každý pozadí je tam jenom dvakrát. A ne nějaká kombinace s něčím dalším, aha. Takže tady to už nezaplním. No nic, takže já to dám sem. Když to dám sem, tak si to tady taky zablokuju, že už tam nic nedám. Když chci mít kříž, tak kolem dokola můžou být maximálně dvě barvy, aby to bylo možné ještě. Ještě bych si to měl zkontrolovat, kdybych tu barvu měl. Jestli tady už jestli je ještě v pytlíku shooter s takovou kombinací. No, takže to tam dávat nebudu, to bych si zablokoval, takže já to dám asi sem. Potom tady máme heše fialovej. Fialový pozadí s hešem, to tady ještě není. Jak je to možný? Tam taky nikam nedám. Rovná se azurový. Taky není. Sem už můžu dát jenom tmavě modrý pozadí. A to, ty jsou dvě tady, no takže tady to už je v háji oboje. Zelený, teda zelený. Červený, tady motanec, to jde. Zaměřováč, fialový, nejde. Tím jsem si to tady asi zablokoval. Ne. To je ještě možný. Dobře. Z obou stran. Ještě když přijdou tyhle dvě kostky, tak každou z nich tam můžu dát. A jsou ještě v pytli. Tak zaměřovač s fialovým pozadím. To je špatný. Takhle bych mohl vyrobit dva rohy, takže to asi udělám. Neudělám, že bych to dal sem. Sem by to šlo. Ale pak už nedám nic sem asi. No, sem ještě možná zkusíme to. Tady to azuro, tím si zabedním tady ten prostředek. Takže já si to zkusím nechat ještě odbedněný. Zaměřováč červený pozadí. Sem bych to mohl dát. Když budu hrát na to, že si tady všechno zabedňuju, tak za chvíli neudělám ani krok. Zkusím. Zase to zálohování mi tedy vyhazuje notifikaci. Zase mi to sebralo fokus. Fialový, no, tak to je úplně zabedněný. Takže to tam nešoupnu. Sem bych to ale mohl. Tady to asi už nedodělám, že jo? Co jsem říkal, modrý, že by tady musel být. No a to už nebude. Takže sem to klidně můžu dát. SK zaměřovač s ošklivým pozadím. Ten pasuje sem. Rovná se zelený pozadí. Zelený tady není vůbec. Tady si vytvořím roh. Zaměřovač se zeleným pozadí. Ten půjde sem do rohu. Rovná se zeleným, půjde sem do rohu. Což ještě... Jo, byl to roh, no. Zaměřovač s fialovým pozadím. Ten
Tady musel být ten hezčí zaměřovač. Tohle je vošklivější, ale ten by šel zase sem taky. Ale pak už bych sem nic nedal. Aha. Sem to taky nedám, sem už nedám nic. Fialový pozadí. Já nevím, jestli si to tady mám zacpat, protože když sem hodím potom ten hezký zaměřovač, který možná přijde, tak dolů pod to bych teoreticky ještě něco mohl hodit. Takže já to radši dám sem třeba. Nebo sem, tohle bude bezpečnější možná. Jo, teď přišel ten hezký, ten dám sem. Přišel další hezký s modrým, ten půjde sem. Jednoduchý s azurovým, ten půjde sem. Už mi zbývá málo kamenů, ale já to nedám. Kosočtverec, fialový kosočtverec. Sem to nedám, sakra. Takže já to dám sem, anebo někam k fialovýmu, to, nebo sem by to šlo. Tohle je jedno místo, druhý a třetí. Když to dám sem, co je lepší, dát to sem nebo sem? Je to asi jedno. Tak já to dám na schvál sem. Bude asi chyba. Dám to sem. Tak. Motanec se zeleným sem nepůjde. Doprčit, že jsem to nedal v oku svedle, sem by to šlo. To není dobrý. Motanec se zeleným pozadí. Sakra, to je škoda. Co to orákulum? Proč mi to nedá další tah? Ne, já jsem si mohl vrátit tah druhým tlačítkem. Takže jsem to chtěl dát sem. A tohle bych dal teď sem. Tak. Ale to je podvod, já nechci, aby to šlo vrátit tah. Žlutý pozadí a rovná se, tak to můžu nacpat maximálně tak sem. Jo, to nikam nejde. Já to nedám, už zbývají 4. Hezký zaměřovač v azuru. Jde sem. Jednoduchý zaměřovač v modrým. Sem to nejde. Sem by to šlo. To je asi taky jediný. Jo, to je jediná možnost. Ne, zbyly mi 2. Proč? Nemůžu si vrátit tah. Můžu. Teď mi to ukazuje možný tahy. No, sem a sem by to šlo. Ne, nejsou další tahy. Ne, já jsem to nechtěl ukončit. No, prčit, jsem si chtěl vrátit ještě tahy. A stejně by to byl podvod. Já jsem si chtěl zjistit, jestli ty tahy si můžu vracet pořád. Asi můžu, no. Co je tady ten orákulus, že mi to napíše tu hlášku na začátku? No to je... To je jako k němu to pohlaví. Co když se ho vypnu? Bude mi to ještě vracet tahy? Start. Co to mám? Já chci jenom vyzkoušet vrácení tahů. Jde? No tak nevím, co to znamená. Orákulum. Tamhle je ten ukazatel nějaký pod tím. Jak se z toho dostanu? Ještě zkusím jednu věc. Turnaj solitér si dáme. Ne, počkat. Kooperativní challenge. Co těch 10 sekund? Já jsem to minule zaškrtnutý, snad jo, ne? Challenge. 10 sekund jsem tady měl. A nechci jej přičítat. Ježíši Maria, teď jsem se s tím vrátil nějak. Tohle je to nový.
Aha. Ono to nejde. Tak. 4 sekundy, ne. Dáme si tam 1 sekundu. A už to ubíhá tam. Tohle je 1 sekunda podle nich, jo. A je to nic nedělá? Jenom to pípá. Ono to přehazuje hráče. Aha, každý na to má prostě nějaký čas. No jasně. Takže opravdu to byl čas, ten ukazatel, ale mě teďka zajímá, když si tady dám normálně solitér a dám si tam na začátku, že mi to má ukazovat tahy, jestli to s těma tahama zvládnu dohrát. Jsem si teď nějak zobrazil to menu. Vždycky ukazuj. Jo, nezapíšu se, rozumíme. Tak, teď mi to ukazuje tahy. Takže já to tam budu náhodně házet. Je mi to úplně jedno. Zdá se, že do těch rohů, jak jsem to dával, tak to šlo líp. Tak šikmo se hodí dát 2 modrý vždycky. Nebo 2 stejný pozadí aspoň. A já nad tím nechci přemýšlet, ale ono se musí. Když bych chtěl udělat ten čtverec, nebo ten plus teda, tak 2 stejný pozadí, 2 jiný pozadí a 2 stejný, nebo takhle. Ty 4 dohromady mají mít 2 různý pozadí a 2 různý symboly. Musí. Takže kdybych sem dal třeba jiný, třetí symbol, tak už to nedám dohromady. Takže nad tím musím přemýšlet. Takže, nebo sem, kdybych to dal, tak tady jsou už 3 symboly, no, tak to je už špatný. Já jsem to chtěl jenom rychle projet. Já nebudu hrát na ten prostředek. Tak na to nebudu hrát, prostě budu jenom, abych to dojel. Třeba tam bude nějaký video složitý, promakaný, jakože jsem to dokázal. Budu hrát tady na ty rohy. Jenom abych dal co nejvíc věcí k sobě. No, teď jsem to tady nepohnojil ještě. To ještě půjde zacpat. Proč to nešlo dát sem? Protože to nesouhlasí barva. No, teď to je úplně jasný, co já tady zase vymýšlím. No, koukám, že mi to moc nepomůže teda. Sice mi to ukazuje, kam to můžu dát, ale tady nad tím se musí přemýšlet. Jak se nad tím nepřemýšlí, jak to vůbec nepomůže. Já už do toho nechci investovat víc mozkových buněk. Takže to budu házet jenom takhle do rohů. No, tohle už nejde, takže to můžu klidně ucpat. Ale jak to, že to jde? Jo, jde? Ne, nejde. A takže ještě jinak. Se dvěma to musí mít společný znak, což má. A se dvěma pozadí. Takže tam může být víc znaků. No. No, tak mě to tady maté. Takhle. Třeba sem. Tady, když to jde takhle dát, kde sousedějí 2 strany, tak to tam šoupnu. Tady se to neděje. Tady mám vytvořený 2 rohy. Takže jich vytvořím ještě víc. Takhle.
Nějak mi to do těch rohů moc neleze zatím, teda. Už zase nad tím trošku přemýšlím. Já nechci. Kam bych to dal? Nevím. Ne, že by mi to nějak dvakrát šlo. No, tak ten konec stejně asi neuvidíme. No. Podle mě se stejně nic nestane. Jenom se to znova zapne a hotovo. Hele, tady můžu dát do rohu. A motanec. Tady roh čeká, tak. Tady nečeká nic, takže to dáme sem, tohle by šlo. Já to tam asi šoupnu. Tohle bych mohl dát sem, hele, nebo ne, já to dám na schvál sem. Mám dvě místa. Už dlouho jsem nic nedal do rohu, tak tady aspoň taky dvě místa. Tady roh. Tady roh, tak se mi to líbí. Mám to dávat sem nebo sem? No, je to asi jedno, to dám sem. Tady se mi to nelíbí. Se mi to taky nelíbí. Jediná možnost jenom sem, to už se mi vůbec nelíbí. Tady je roh. To se mi líbí. Tady je ještě lepší, ze tří stran. Tak a tady je to blbý. Tak, kolik tam je, no tak to nedám. Jedna možnost zase tady, no a konec. Čekat, co když to takhle vrátím a teď tohle dám jinám. Ne, to je ještě rychlejší konec. Když to dám sem, tak taky. Takže to už nejde. Tak co když ještě tenhle ten dám jinám, dám ho třeba sem. No, takže pak to dopadne stejně. No. Takže to bych musel vrátit 150 tahů. Tenhle bych dal sem, tenhle bych dal sem, ale abych pokračoval. A skončil bych teďka. Když bych tenhle dal sem, tak bych skončil taky. Nedohratelný. Ty verze jiný, který jsem hrál této hry, tak tam jsem třeba ten první level dal. Ale tady se mi to nějak nedaří teda. No, takže to by bylo Ishido. No, grafika vlastně je hrozná. Ještě ty kombinace červená se zelenou, to je základ. To vypadá vždycky hrozně. Mám tady možnost tří grafik, přičemž tahle je sice jednoduchá, ale úplně ošklivá. A ještě jsem se chtěl... Ale počkat, tahle vlastně nemá to pozadí vůbec. Takže tohle bych mohl dohrát. To by mělo být jednodušší, když to nemá pozadí a jdou jenom barvy. Nebo tvary k sobě. Počkat. Pozadí a symbol je přece to samý jako barva a tvar. Takže to si nepomůžu. Já jsem myslel, že jsem na to vyzrál. A ono prdlajs. Co když odstartuju game over? Já chci odstartovat game over. Podívám se do pytle. A potom chci start game over. Nejde.
Takže grafika o ničem. To je taková grafika, kterou bych zvládnul i já. To o tom vypovídá nejvíc asi. Potom doteďka jsem nezjistil, co znamená ten orákl. Zkusím ho, on byl vyplay dokonce teď. Jsem myslel, že to bylo to, že si můžu vracet ty tahy. Orákl je zapnutý. Myslí si otázku pro orákla a zapamatuj si ji, nebo si ji zapiš. WTF. A asi když vyhraju, tak mi to řekne odpověď na tu otázku. Ne? To jsem si teďka jako vymyslel, co, jak by to mohlo fungovat. A tam bude něco jako, jako to, co jste si mysleli, se stane. Nebo je pravda. Nebo něco takového. Ale to se nedozvíme, protože já to nejsem schopen dohrát. No. Takže systém hry je jasný. Obtížnost je podle mě akorát v tom, když se porovnají jiné hry. No, jako kolik je tam těch kombinací. Což asi bude vždycky stejně. Pokud to zastává nějaký stejný pravidla. Ale taky tím, kolik je tam těch šutrů. Kdybych tam bylo o 4 míň, tak už jsem to dodělal. Já to takhle vypnu. No, protože hra je jasná, může tam být různých pár systémů nebo stylů té hry. Solitér, že hraju pro jednoho. Nevím, co se stane, když vyhraju. Kooperativní, že hrajeme spolu. Dobrý je, že můžu zapnout i dva hráče. Nebo dva počítače, oni hrajou sami. Můžu si tady vybrat nějaký skórování, nevím, jak se to liší. Asi teda to má opravdu nějaký pravidla z nějaký deskovky. No, potom je tam ten čas, tady to nevím, to mi nikdy nedovolilo. To new zvolit. Takže to je kooperativní. Výzva, to nevím. To je asi proti sobě, jak jsem hrál. Turnaj, taky nevím. Asi, že někam dál pokračuju, netuším. Start, game over, taky nevím, proč tam je a co to dělá. Rozjíždění šipky, neovladatelný. No, nepřebírá, a přitom to není taková složitá věc. Já když se nějak rozjíždím, tak získávám rychlost a tu získanou rychlost bych měl získat, i když jedu najednou změním směr ze strany nahoru, anebo ze zhora do strany. Ale ne, tam to má vlastní rozjíždění zase, takže se to normálně nedá pořádně ovládat. Ale to není zase úplně takový problém, protože tu šipku mám jenom tady v menu a tam dál už není vůbec potřeba. No, orákl, to se nedozvíme, ale pravděpodobně to bude něco nesmyslného takový. Že mi to pak dá tu odpověď toho orákla na otázku, kterou jsem se ptal. Což je nesmysl, jo, to bude nějaký vtípek jenom asi. No a tady ty tři grafiky. Tahle ta taková jednodušší, přehlednější. Takováhle složitější, tam jsem si občas něco poplet. Ale líbí se mi nakonec i víc. A tahle je úplně hrozná. No, pak tam můžu udělat speciální skórování nebo získat speciální body, když ten shooter je obestavěný čtyřma dokola a já ho umístím až potom doprostřed, tak za to je speciální bonus. No, to je všechno. Se toho asi víc říct nedá. No. Takže grafika špatná, hra jako v pohodě, no. S tím se nedá nic jiného udělat asi. Dá se to vymakat, že by to bylo hezčí, že by to mělo nějaký animace. Tady to třeba má animace, že se tady prolínají tabulky. A kdyby radši víc vymakali tu grafiku v té hře, by to udělali líp asi. No. No, takže zase budu mít problém s hodnocením, protože super hra to rozhodně není.
No, tady udělají ohňostroje, úplně zbytečný, ale aby promakali trošku tu grafiku té hry třeba. Když ta hratelnost se tam nějak promakat nedá, no. Jak by se to dalo promakat? Si dám tady start. Tak akorát, že bych tady měl hezčí grafiku. A nebo když tady něco umístím, takže by se to tam nějak efektně zhmotnilo. By asi šlo. No, trošku by to šlo naanimovat, trošku propracovat, no, ale to by to, s tou hratelností by to neudělalo nic, naopak by to možná ještě udělalo horší věci, protože teďka je zase dobrý, že já když to někam chci šoupnout, tak prostě zmáčknu a je to tam. Nic mě nezdržuje, neotravuje. Když posouvám tady ten čtvereček, to zaměření, kam to chci dát, tak je to taky okamžitý. Kdyby to bylo animovaný, tak to všechno popojíždí, rozjíždí se, objevuje pomalu a mohlo by to být ještě otravný. No, takže akorát bych tomu vytknul to, že je to ošklivý. No. No. Samozřejmě šlo by to udělat hezky, naanimovat a všechno, aby to ještě navíc neotravovalo. To by taky šlo. No, takže to bude asi průměrno. Odpad tomu rád nemůžu, hrát se to dá normálně a jak říkám, jedinou nevýhodu, kterou to má, je, že je to ošklivý. Že je to těžký, tak to je asi normálka, no, tak možná by to mohli i vymakat líp, že, počkat, podíváme se ještě, abych tomu nekřivdil, že tady, když si dám ten turnaj, ne, tak je tady pořád stejný počet těch kamenů v tom pytlíku. Takže já jsem si myslel třeba, že kdybych si dal turnaj, tak předpokládám, že tam bude několik levelů za sebou, budou následovat. Možná budou i ty kameny na začátku rozmístěný trošku jinak, když půjdu dál. Nevím. Ale že ze začátku, aby to bylo lehčí, aby se to člověk naučil a hned ho to neodradilo, takže by těch kamenů tam bylo třeba míň a čím by se dostával dál, tak by jich tam bylo víc a víc a tím pádem by to bylo těžší a těžší. To by bylo podle mě lepší. Ale třeba to chtěli zastávat nějaký ty pravidla té originální hry, kde jich určitě není do začátku míň, no, ale to škoda. Protože takhle jsem to hrál hodinu a ani jednou jsem nevyhrál. A musí se u toho dost myslet. Samozřejmě člověk si musí přijít na nějaké věci, které mu to neřekne. Tady mu to sice řekne, když něco chci někam dát a nejde to tam, tak je to tady dobře popsané, že to vysvětlí, proč to tam nejde, co musím udělat, aby to tam šlo. Což je fajn, to dost her nedělá a člověk pak jenom kouká, sakra, proč to tam nemůžu dát, kam to můžu dát, co mám vlastně dělat a tak. To tady není, takže to vysvětlí, to je fajn. Nevysvětlí to ale třeba to, co doteď nevím, já jsem si to jenom tak vyvěštil a podle toho, jak tam ty šutry chodili, tak jsem to zjistil a mohl bych se podívat do toho pitlíku, co tam ještě zbývá, tím to zjistit a to je to, kolik, jakých šutrů tam je. A odhad jsem, nebo přišel jsem za celou dobu na to, že jsou tam dvojice. A ta dvojice stejných. A dvojice znamená, že má stejný pozadí a stejný symbol. A takový dva jsou tam vždycky jenom dva. Takže s tím se musí počítat a na to se musí myslet. Když se to tam umisťuje. A to hrozně zavařuje mozek, aby si tam člověk neudělal místa, který už potom nepůjdou ničím obsadit vzhledem k tomu, co už je na té ploše daný a co on tam teďka umístí s tím, že mezi ty dva, který tam teďka dal, když ho dal k něčemu, že tam potom ten další se musí dotýkat dvou, tak musí předpokládat nebo musí vědět, vidět, že tam ještě ten šuter půjde dát, že ještě přijde, že už tam není někde položený ten, co tam zrovna jde. No a to je závar mozku šílený teda. Můžu si tady vracet ty tahy. Můžu si ukázat možný tahy, vždycky je ukazovat, podívat se do pytle, co tam zbývá. Ale když tohle to udělám, tak přijdu o možnost zapsat se do žebříčku v tom highscore. Takže je to takový čítování, ale výměnou za to mám smůlu a nezapíšu se. Každopádně nevím,
Proč by mi na to mělo tolik záležet, protože to score se určitě nikam nezapisuje na Linuxu. Aspoň si to myslím, takže je podle mě asi úplně jedno. Zatímco to mám spuštěný dobře, jak si tam párkrát zapíšu, možná zasoutěžím s kámošem. Ačkoliv mi to přijde, že je to tady ty různé tabulky takhle propracovaný zbytečně, když se to pak vymaže, takže možná to ten Linux někam přece jenom ukládá, protože jinak nevím, proč by to takhle složitě tady řešili nějaký tabulky, když po zahrání a vypnutí konzole by to zmizelo. Takže to je Ishido. The Way of Stones. Žádný The Stones. The Way of Stones. Někde byl by je popsaný. Musím umazat D z Rotaxmove. Takže já to vypínám. A vylosuju platformu, ze který budu hrát příště. A to bude... Uvidíme co. Odstraním tady ze seznamu Ishido. Podívám se na platformy. Nakonfiguruju losování a bude to hra z platformy PC Engine. To bude letadlovka, to už víme. Tam jsou samé letadlovky skoro. Takže PC Engine. Tak a co pak to bude za hru? Devil's Crush. Netuším, co to může být. Ani mě nenapadá, co by to mohlo být, takže vůbec nevím. A náhradník případný Drop Off. Tak to taky vůbec netuším. Mohl by to být nějaký parašutista, který vyskočí z letadla a já ho budu řídit. Ale takovou hru si vůbec nepamatuju, takže to bude... No tenhle název si taky nepamatuju. Ale vypadá to jako nějaký výsadek, no. Takže to bude úplně něco jiného. A další náhradník je Busou Kenji Cybercross. No. To bude něco japonského. Taky vůbec netuším. Takže teď teda netuším nic. Absolutně nic. Ne, že bych minule tušil, jo. Něco s tím Ishidem, s šutrama, jsem taky vůbec nevěděl. Tak teď taky vůbec nevím. Takže uvidíme, co to příště bude. No. Nějaký ďáblův crash. Nějaký nabourání s ďáblem. Netuším.